Pátek začíná nová sezóna a hned na úvod přivítáme našeho tradičního rivala z Pardubic. Náš tým se přes léto hodně změnil, když přišlo hned 5 nových hráčů. Nově poskládaný kádr však vypadá hodně zajímavě a všichni se těšíme, jakou hrou se tým trenéra Orana Amiela bude prezentovat v soutěžních zápasech. Já jsem zatím nadšený, zatím ty kluci plní všechno, co se po nich chce. A jsem rád, že vlastně ty kluci se zajímají i o dění v tom klubu, nejen o tom basketbalu, že se ptají všech, jak to funguje, i na kulturu v Česku. Takže to je docela velký posun a ohledně, nebo z hlediska toho basketového, to vypadá, že zatím jsme trošku jako neřízený rakety. Že běháme nahoru dolů a ta rychlost je znát oproti třeba minulému roku, že se to zase o trochu zrychlilo a teď je jenom na tom, máme ještě docela dost času na to občas klidnit a hrát s rozvahou, ale jinak myslím, že ta rychlost bude obdivuhodná v této sezóně. Změnou prošly i Pardubice, které angažovaly zkušeného amerického trenéra Kena Scalabroniho, jenž v minulosti vedl USK Praha a naposledy ženskou reprezentaci do 20 let. Kádr východočeští rozšířili o vrátilce z NCAA Prokopa Slaninu a angažovali reprezentačního rozehrávače Tomáše Vyhorala, který předchozí 2 sezóny oblékal právě náš dres. Pro fanoušky to tak bude dobrá příležitost se s Tomášem rozloučit. Tak je to zajímavý, jakým trošku odlišným směrem se vydali. Myslím si, že to bylo jako na místě, protože ty jejich výsledky si myslím úplně neodpovídaly těm ambicím, co měli. Takže vydali se trošku jiným směrem. Podepsali dobrého trenéra, pana Scalabroniho, kterého já znám z USK, takže to si myslím, že to by byla dobrá volba. Asi mají nového asistenta trenéra, kterého taky znám, Adama Konvalenku, taky jako výborný trenér a kluk, takže to si myslím, že na postu toho realizačního týmu posílili dobře a na tom hráčském poli, že jo, vynikající hráč, taky podepsali, takže a vrátil se Prokop Slanina, který, co jsem slyšel, podává dobrý výkony v příprave. Takže určitě je to zajímavý a já si myslím, že tady tím, že tady ta změna, kterou prošli, takže bude jako prospěch, že budou určitě nebezpečnější soupeři. Vzhledem k tomu, že v minulé sezóně jsme vyhráli všechny ligové zápasy, držíme nyní sérii 58 ligových výher v řadě. Pokud uspějeme i proti Pardubicím, vyrovnáme vlastní ligový rekord počtu výher v řadě. V letech 2013 až 2014 jsme neprohráli 59 zápasů za sebou. Přijďte proto podpořit náš tým, ať tu sérii vyrovnáme. 4. října hrajeme proti Pardubicím. Přijďte podpořit nový tým a nastartovat dobře novou sezónu. A hlavně porazit VIA.